Přemýšlím o tom, jestli bychom spolu měli začít vlastně debatou o vašich dobrodružstvích, anebo vzhledem k létu debatou o kolech a o výbavě, ale asi začneme tou výbavou, si říkám, jestli nebudete proti. Já bych byla určitě pro výbavu. Jo, tak dobře. Já si myslím, že se vám asi hromadí docela, že vám lidi píšou a ptají se, jak si mají vzít věci. Ozvou se vám občas? Jo, právě, že už je to taková bombardace docela. Takže tak možná, že nás tohleto jako video zachrání. Dobře. Stejně, ale kdo z vás dvou ladí techniku? Adam? Jo, většinou je to na mě jakoby to technická příprava. Samozřejmě vymýšlíme spolu, co na tom kole chcem jakoby vozit, ale pak stejně máme svýho mechanika, který to finálně vždycky doladí. Většinou jako Adam přijde s nějakýma inovacemi. Vyloženě jakoby to zhmotnění těch inovací, tak kolikrát je jako za mým tátou, který je zase jako hodně technický. Takže třeba tady tohle je kolo, který jsme měli na cestě Amerikou teďka na posledním závodě. Takhle na stroji. Takhle jsme s tím vydrželi 48 dní a 22 hodin. Jeli jsme přes 13 států Ameriky. Měli jsme tam, vlastně tohle ten setup nám stačil pro to, aby jsme byli schopni spát v nulových, lehce třeba minusových teplotách, které jsme očekávali. A zároveň, aby jsme na něj mohli pak ještě naskládat 10-11 litrů vody na pouštích. Kde jsou brašny? Takový ty velký brašny po stranách, to vždycky vidíme těchto. Nejsou. Co to? No, to je hrozná váha navíc. Jakože ty brašny jsou těžký. A ty nosiče jsou problém většinou prasknou při té zátěži, kterou my potřebujeme, jakoby, aby to vydrželo. Takže tohleto řešení bez nosičových brašen je mnohem lehčí a je to v ose toho kola, kdy když člověk naloží ty nosiče, tak ta váha se tak blbě rozloží, ale tohle je krásně v ose toho kola, což ušetří spoustu sil. Co je kde? No, na přední vidlici je stan a dávali jsme tam vodu. Vezli jste stan? Vezli jsme stan teďkon. Poprvé. Vždycky jsme ho nebrali, že to bude velká váha, čas toho stavět. Tady jsme věděli, že bude muset nějakých 40-50 dní vydržet na té trati, že ten komfort toho odpočinku bude důležitý, aby jsme tuhle zátěž jako nějak... Je to jako, když máš žárák, tak jsi furt venku. Když to s tím stanem, máš ten domov v sebe. Jo, to já znám, že to tak je. Ten pocit najednou, soukromý, klid, odpojení od světa. Jakoby, protože my jsme chytli zrovna jako takový období, kdy to bylo v Americe docela krušný, co se týče velkých silných bouřek. A bez toho stanu bychom to nedojeli. Takže jakoby takový to, že jsme jako přemýšleli, jestli teda do toho půjdeme. On není moc těžký, on má 730 gramů, ale pro nás je to stejně. 730 gramů versus 290 gramů nějakého úplně lehkého žďáráku, s kterým jsme schopni jet. A byli jsme schopni s ním jet i jako 4,5 tisíce kilometrů závod. Ale tohle to bylo prostě 8 tisíc kilometrů. Vy jste kvůli pravidlům každý museli mít svůj stan, je to tak? Jo. Co je to za stan? Jo, tohle je stan MSR, Carbon Reflex. Právě ty pravidla jsou určující v tom, že u těchto závodů jakákoliv vnější pomoc je striktně zakázaná, takže i pomáhání si v tým. Už vznikají závody, které mají třeba párovou kategorii, ale u tohohle to zatím nebylo, takže... Všechno dvakrát. Jakmile jeden píchne, ten onen si to musí spravit. Takže jako si ani navzájem mohli pomáhat v těchto věcech. Ten onen musí, mně dojde opalovací krém, no tak smůla prostě, došel mi. Dojde mi voda, jednou mi došla voda a věděla jsem, že to je 64 km. A věděla jsem, že Adam ještě má. Neexistuje prostě. Ale to jste jako bouráci, protože tam nebyl nikdo, kdo by vás kontroloval, že? Kdybyste řekli, kašle na to, prostě pojď se napít, tak vy budete sice žít s tím, že jste podváděli, ale nikdo vás z toho neusvědčí. Jenže to je právě ten problém, protože víš, takový to, nikdo mě tady nevidí, ale vlastně podvedeš sám se. Právě, ty s tím budeš pak muset žít, že jo? No, ale já jsem to sice dojela, ale nedodržela jsem ty pravidla. Si vem, že jako si třeba investoval, už máš 400 km v nohách, 4000 tě čekají. A najednou se podvedeš, tak to je jako bys zahodil ty čtyři, který už si ujel. Jasně. Rozumím, mě se to líbí tenhle přístup, to je výborný. Jako, A ta myšlenka toho, že bys tam člověk chtěl vrátit, aby to teda... Tenhle závod nejlépe jednou a dost. Jo. To nás hodně drželo, když jako byly takový krušný momenty, tak jsme si vždycky říkali, ne, musíme to ujet. Ať už se nemusíme vracet. Mm-hmm.
problém je, že s odstupem času člověk jako otvírá tu úvahu toho, možná bychom se mohli někdy vrátit. A ten kolem třeba 6000 kilometrů, to už člověk musí být šíleně utáhaný. A říká si, ty 2000 jsou nekonečný, ale zase si říká, už tu šestku mám jako za sebou. Jak se v tu chvíli rozhoduje? Bohužel se třeba nějakých 600 kilometrů před cílem člověk už má pocit, že to je strašný kousek. A my ten 6000 kilometr byl hodně špatný, protože byl ještě jako v nevaní. A už se to tam lámalo, že ta údava byla hrozná. A drželi jsme se motem našeho kamaráda Richarda Štěpánka, který říká, zdát může zítra. Postupem těch dní začaly přibývat takové otázky, proč až zítra? Nebo... Co to je za blbost? Neříkali jsme si to už včera. Takže můžu to dneska? Hlavní byla ta myšlenka toho, že když se nám to nepovede, tak nám to bude hlodat a budeme se chtít vracet a to přece nechceme. Po tom všem, co jsme protrpěli. Takže... No bylo to složitý, i ty přípravy, ta dlouhá příprava toho, teď schánění těch peněz a tak, to je všechno jako takový velký koloběh a pro nás to byl vlastně rok. A najednou tam prostě přijde ten moment a ty i v tom momentě, kdy je fakt už zle, víš, že to je celý ten rok, že to jako nechceš prostě zahodit. Není to jako, že někdo ti podá takhle kolo a ty jedeš prostě. Což na druhou stranu zase vlastně to vydané úsilí je pak důležitý ten motiv právě to dojet. Ale já jsem mě přerušil, ty říkal tak, že to chceš to dojet, ten rok nechceš zahodit, takže... Takže chceš, takže jedeš, no. Tak dobře, jedeš a pak se stává, že umíráš, no. Jako doslova Adam vlastně metabolismus ženy a muže funguje trošičku jinak. My jsme tam měli problém, protože to byl závod vedený mimo civilizace a ona jako třeba v Utahu a v Nevadě těch civilizací moc není a ještě když se jich jako snažíš vyhnout, tak si pak stane, že máš jako 200 km díry mezi civilizacemi, což bylo přesně jako den jízdy pro nás. To bylo den jízdy, když jsme byli jakoby v takovém tom stavu. Já se u toho pozastavím, promiň, den jízdy, 200 km byl váš denní průměr. Den jízdy. Nebyl to průměr. Právě protože tady v tu chvíli, kdy jsme museli mít na tom kole přes ty pouště těch 10 litrů a někdy i jako výjimečně víc, ono už pak víc moc nešlo. Tam už to bylo jako, jakmile si vezmu víc, to kolo je znova těžší. Jakmile je už jenom to kilo prostě navíc. Nás zpomalovalo tím způsobem, že jsme prostě nastupovali do těch úseků s myšlenkou, ta voda nám nebude stačit, ale nemůžeme si vzít víc. Musíme prostě jet co nejrychlejš a aby ten úsek, který budeme dojíždět bez té vody, byl co nejkratší. A je to složitý, protože člověku hlodá v hlavě i taková ta myšlenka, jako co když píchnu, co když se mi stane něco technického, já se z těch míst nedostanu, teď tam jako není nikdo, kdo by tam projížděl nebo tak na některých těch místech. Takže v tomhle ohledu to bylo složitý. A my, jak jsme tu vodu moc neměli, tak tělo pak špatně regeneruje. Takže začneš špatně regenerovat, potřebuješ víc spánku, spát nemůžeš, protože je velký vedro. Nikde nebyl jeden úsek 1000 km žádný strom, takže my jsme fakt jako měli jediný ty naše oázy, byly ty 180 až 200 km vzdálené místa. A mezi tím nemůžeš ani zastavit. To bylo, prostě jakmile jsi zastavil, tak jsi byl v troubě. Když jsi jel, tak jsi byl v horkovzduší. To je trošku jako lepší. Říkala si, trošku něco ovývá. Mluvila si o tom, že mužský a ženský metabolismus fungují různě a pak jsem tě přerušil kvůli těma 12 kilometrům. Takže já jsem schopná i v těchto těch jako malých vesničkách si prostě koupit cukr a jít na ten cukr. A je mi to jedno. Jsem schopná jakoby mý tělo je schopný fungovat na rychlém cukru, na tatránkách, na sušenkách, na takovém to, co koupíš fakt všude. Adamovi začne chybět maso, začne mu chybět bílkoviny a začne jíst sám sebe. Jo, metabolismus začne zpracovávat svalovou hmotu. Zpracovává svoje svaly a v určitý momentě tady v té Americe už to přišlo do takového stavu, kdy zpracovával už i ty svaly, které si myslím, že potřeboval k tomu pohybu, že už jako neměl zásobu těch, už měl sežraný celý ruce, jo, to mi vždycky za to nedává. To se zase jste uznávat a zase ruce nikde. Nabušený bábovky před tím, že jo, prostě a kde to je? Jaká penzína, víš, jak to bolí? A už mi přišlo, že jako začíná ztrácet i ty, jako, i vlastně i ty nohy a to, co potřeboval už pro tu chvíli, aby se mu pohyboval. Jo, je to tak? Je to tak, že jsi prostě cítil fakt jako... Jo, tam víme, že do nějakého 20. dnu
to jako zvládáme, ale pak už se to začne tak hromadit a unava. Mm-hmm. A tady ještě jsme byli hrozně překyselený, protože nešlo koupit nějakou dobrou stravu. Ta regenerace taky nebyla dobrá, protože furt byly vysoké teploty i přes noc, takže si prostě nešlo pořádně odpočinout. A už se to pak tak hromadilo, ta únava, že jsme ke konci ani nebyli schopni třeba krátit spánek pod 8 hodin. Mm-hmm. Protože když jsme stali tak ráno, rozhýbat ty nohy z kůlí. Fakt nešlo. Na tak dlouho, že jsme viděli, že se nám to nevyplatí časově. Jakmile nám jako třeba vedro, co se stávalo dost často, nepovolilo a spali jsme fakt třeba jako 5 až 6 hodin, tak pak jsme ty 2 hodiny v tom průběhu dne ztratili tím, že jsme prostě bolestí nemohli jet. Mm-hmm. Když jsme byli schopni přespat někde v motelu a udělat si těch 8 hodin, tak jsme pak byli schopni prostě vyrazit a jet mnohem rychlejš a ujet toho víc za ten den. Tam jakoby ten nějaký, hlavně jakoby 20. den se to zlomí, do 30. dne to nějak šlo a těch posledních 20 už to bolelo. No totiž vlastně do nějaké doby a do nějaké vzdálenosti, myslím do nějaké doby jako trvání závodu, člověk může hromadu věcí fakt jako přetlačit morálem, že se prostě přinutí, hecne, vyhecuje, nakecá sám v sobě něco, že jo. Ale když to je takhle dlouhý, tak tam už to najednou narazí na prostě na zeď reálných možností, prostě, že tam hold, když tělo nemá vodu a nemá na co je, tak to neukecá člověk. No tam ta zeď je vlastně v tom, že ty nastoupíš do toho úseku, kde potřebuješ tu vodu. Tu vodu šetříš, protože ji nemáš dost. Jseš v tom vedru, to tělo v tom vedru už to nedokáže vlastně vystát a ta zeď je v tom, že ty začneš cítit, že za chvíli umdlíš. Mm-hmm. Že prostě už to tělo nemá, zužuje se ti výhled, zatmavují se ti kraje, ztrácíš schopnost rovnováhy. To tělo už se nepotí, to tělo se začne hrozně přehřívat, už jako nefunguje ani to, že ti ovývá ta jízda. Mm-hmm. A začne se ti chtít umdlívat. Ta chvíli, kdy vlastně nemáš kolem sebe stín. My jsme teda v jeden tenhle ten moment pak stín našli, takže jsme si aspoň jako hlavu dali na chvíli do stínu. Ale to jsou jako okamžiky vlastně, kdy ty když to jako přeženeš a do toho úseku nastoupíš a pak se tam tohleto potká, protože jsi nastoupil moc brzo, tak tam prostě zůstaneš. Až to mám žízeň z toho, jak se bavíme, jsem si nachystal zpětně. Vždycky na přednáškách, když mluvíme o Nevadě, jo, teď je to 13 států, ale ta Nevada to byl fakt jako žhavej stát, tak vždycky vypijem všechny ty sklenky, ty čbány, vždycky prosím vodu. A už to šlo do takové staly, že když jsme pak dorazili do civilizace, tak prostě první nějaký fast food, co nejvíc vody, a byli jsme prostě 3 litry jako na posezení. Fakt, že jsem a vypil 3 litry vody. Bez potřeby jít na záchod. Jo. Jakože pak až třeba, jako, když jsme se znovu rozhodli. Vypil jsi litr a měl jsi pořád žízeň. Yes. Zase další litr a normálně jsi vypil. Vypil jsi 3 a stejně si měl pod žízeň, jako, ale už nešlo pít. Už to nebylo kam dalej. Tomu jídlu, který jsme si v té civilizaci dali, tak prostě 3 litry padly úplně bez problémů. Je lepší se třeba aspoň jednou za den do sytosti napít a pak pocucávat, anebo spíš furt pocucávat a tím šetřit vodu a vydržet díl? Jako když vy to víte, vy jste to fakt vyzkoušeli, že jo? Že prostě jsme věděli poslední litr a ještě daleko, tak člověk v tu chvíli chce vypít všechno. A pak jako, ale je mu jasný, že nemůže, že si musí prostě šetřit, i když má úplně malinko. Protože po nějaký době bez toho pití začne lepit jazyk na patro, už jako úplně hrozně. A to, že se předtím napil víc, to zase tak moc nepoužil. Protože ten deficit je tak velký, že v tu chvíli ani nemáš dost na to, co aktuálně potřebuješ vyřešit. Jasně. Ve chvíli, když člověk nemá doprovodný auto, ví, že jako se musí napít, ale že musí šetřit. A protože musí šetřit, tak se dostane do velkého deficitu, který musí pak dohnat. Takže ono docházelo k obou těm situacím. My jsme prostě přijeli, museli jsme se co nejvíc napít. Stávalo se, že vlastně, když už to trošku jako víc přeženeš, což se nám dost stávalo, tak si musíš třeba lehnout do stínu. A jenom ležíš ve stínu a jenom piješ. A čekáš, až to tělo se začne jako vracet. A to je zase fakt krásná chvíle, že? No, potom, že pak je blbý, když už se to jako nevrátí. Čekáš, že přijde ten okamžik a ono už se to nevrátí, jenom se dostaneš do takového, je to trošičku lepší než ta hrůza, co to bylo. A že to tělo už je vlastně v permanentní, jako nevyvážené pozici, už je trápej. Zpátky k vidlici. Vpředu, vpravo na vidlici je stán, vlevo vidím flaštička vody. No flaštička, 1,5 litru vody. No. Řešili jsme, co nejvíc vody tam šlo dál, takže
podle toho, jaký pedlave jsme sehnali, prostě občas to se skládalo z nějakých půllitrových lahviček. Tyhle uchyty se dají normálně koupit? Co tam má, jo, co ale ne věci? S těma silikonovými páskama. Ty silikonové pásky jsou z Ameriky. A jako nějak speciálně? Tohle to konkrétně jsou Voilí straps. Tady v Čechách už se dají dostat, jakoby, už se dají koupit od jiných firm. My nemáme vyzkoušení. Ale tyhle ty silikonové pásky jsou úžasná věc a dá se s nima upevnit cokoliv na to kolo. Takže když chci duši do rámu, když chci ještě dát jako víc věcí na tu vidlici, tak ve chvíli, kdy by ten originální držák, který má suchý zip, má nosnost nějaký kilo a půl, my jsme byli schopni mít klidně i 2 kg, 2,5 kg z jedné strany. Jo, že ten suchý zip už by se vytrhával a povoloval, jo? Ale tenhle ten, jak je přidělaný k té vidlici, tak ještě vezme vlastně nějakou váhu. To úžasně, jo, jo. Jestli to jako napruží, tak to úžasně funguje v tom terénu. A když jsme potřebovali víc, tak jsme tam dali další ten pásek, ten má Adam tam nahoře na hrazdě. Vidím ten černý, ano. Měl u toho třeba ještě 3 petky u toho stanu. Jo. Jo, že vlastně to jako 3 malé petky půl litru. Jo, co je v tom bálu, který je napříč pod řídítkama? Jasně. No, oblečení. Vesměs prostě na přiobléknutí, co z bunda druhý dres. A logika oblečení vymyšlená samozřejmě, aby šlo všechno oblíkat na sebe, aby to bylo jako vůči sobě skladatelné. Věděli jsme, že někde v Colorado může být prostě nula, lehce pod nulou. Takže při té největší zimě všechno oblečení na sobě. Jediné, co jsme měli náhradní, prostě ponožky a nějaký triko. Mm-hmm. A dokonce jsme šli i do toho, že jak jsme měli ten stan, tak jsme viděli stan, nějaký teplný komfort navíc. Vezmeme si lehký péřový spacáček, který měl jenom 290 gramů. 325 gramů. 325 gramů spacák. Mm-hmm. Takže jsme si k tomu lehkému spacáku brali ještě lehoučkou péřovku. Mm-hmm. No vlastně, jak jsme si říkali, když budeme potřebovat, aby to bylo co do největší zimy, tak máme stan. K tomu máme dobrou karimatku. Nafukovací, která taky má jako 330 gramů. K tomu si vezmeme 300 gramový spacák, který by vlastně nebyl jakoby v zimě k ničemu, ale kombinace toho stanu a té karimatky a ještě jakoby ty péřovky je super. Zároveň, když nám bude zima při jízdě na kole, tak si vezmu tu péřovku samotnou. A ve chvíli, kdy bude vedro, tak jsem schopná z toho stanu použít jenom ten vnitřní, tu moskytiéru, aby na mě nešly tarantule, komáři a tak, protože jako komáři tě prostě nenechají vyspat. A do toho si dáš jenom karimatku a už spíš bez spacáku, protože se nedá spát bez spacáku. Už se prostě jenom v dresu takhle lehneš prostě na tu karimatku a jsi rád, že dýcháš a prostě čekáš, že ta moskytiéra tě aspoň jako trošku něco odventiluje, nějaký teplo. Téhle únavě usneš takhle, anebo naopak je to problém? Že to tělo je furt připravený na ten stres, takže vlastně jako myslím fyzicky, takže vlastně se těžko usíná. Jak to je? Já to mám takhle. Jo? Jo. Jako jak celý den, někdy mi to třeba chvíli trvalo. Mm-hmm. Ale spíše to, že člověk jako usne v pohodě, ale jak je člověk v té přírodě, tak šustot samozřejmě hned. Pár dní prostě nás v pláních v Oklahomě vždycky jakoby začaly obkružovat kojoti. Mm-hmm. Takže takovýhle zvuky člověk jako samozřejmě během vteřiny probudí. No to člověk není zvyklý, že se kolem něho pohybou takhle jako zajímavý zvířata. Hladový. My jsme největší problém jsme měli se psy. A to těma domácím. V Americe vesměs jako nemají ploty. A když plot, tak je to osnatý drát. Že jsme měli osobní alarm. Vytáhneš pojistku a ono toto. A říkali jsme si... Co to začne dělat? Začne to... 110 decibelů. Jako píská, hučí, sirena, co to je? Píská, no. Jako prostě... Něco jak když jede sanitka prostě. Mm-hmm. Že to je jako... Velmi dobře to zaregistruješ, je to jako štiplavý, nepříjemný zvuk. A paradoxně ty psy se toho vůbec nebály. Mm-hmm. Tím to bylo jedno, ty psy prostě jako utečí na to. A s těma jsme měli největší problém, protože to člověk musí jako slíst z kola, nejdřív si jich teda musí všimnout, dřív než ho koušou, pak slíst z kola a říkat po něm vodu, kterou nemáš. Neuješ to. Neujedeš. Uh-huh. Ne. A když ujíždíš, tak ona opak si je o to jistější a jde po tobě. Takže jo, zastavit jo. A postavit se. Vždycky jako ukázat, že jsme silnější. Boj prostě. Když to naopak jako zase v těch přírodních úsecích, tam to funguje úplně opačně. Tam ty zvířata vidí něco nového, mají z toho, jsou ostražitý, jsou ve strachu a jdou to jako prozkoumat, ale bojí se čehokoliv. Prakticky jako vlastně všechno, co na té cestě bylo, tak i ten chřestíš, co nás viděl, tak prostě on nechce útočit.
on čeká do poslední chvíle, on je jenom zvědavej. Takže třeba ty kojoti se jako přibližovaly, i jeden den jako Puma se vlastně přiblížila k nám, ale ve chvíli, kdy jsme spustili ten osobní alarm, tak bylo prostě vystaráno, najednou jako nikde nic prostě. Mě běží hlavou, víš, lední medvědi třeba, když člověk spí, tak meze. A, ale to zase si nezapne ani ta... Ale jednímu medvědovi asi je to jedno, když už se přiblíží, ne? Hlavně už, on už bude hladovej, takže on už bude řešit, že chce jíst. Takže tam, když se přiblíží, tak podle mě už jako... Takže na průjezdy džunglí by to mohlo být ale fajn. Když člověk jede, tak tam v případě potřeby to mohlo fungovat. Ono to vlastně jako fungovalo pak tak, že to začalo vadit těm páničkům, co a ti si toho psa zavolali. A spíš volali na nás. Jako vesměs, jako řvali na nás, jako co tam jako vyvádíme, jo. Protože oni mají samozřejmě Amerika, že jo, máš obrovský pozemek, ten barák je strašně daleko a ten pánček prostě stojí a kouká, jestli tě jako ten pes sežere nebo ne, mu to vlastně docela jedno, se to netýká, že jo, jsi daleko. Polikám něco o nějakých buránech a tak a dívám se na tedy přední část Adamova kola. Vím, co je v tom příčním batohu pod řídítkama, vidím uchycenou GPSku a vidím hrazdu. Mm-hmm. Hrazda, skvělý odpočinek, na rovinkách, lehnout, změnit polohu pro ruce. Funguje vlastně, že i ty zapojíš trochu jiný svaly, když šlapeš, že jo, v tu chvíli, když se předkloníš. Vlastně jinak se rozloží vlastně zapojování zad, což záda ty jako na té dolové cestě taky teda se museli asi ozývat. Ještě fouká proti vítr, tak jak vlastně skloníš, záda jsou velká jako pomoc. Záda nastavení, když si máš dobře nastavený posed, tak byste neměli ozvat. Světlo vpředu. Světlo vpředu i vlastně systém nabíjení, protože jsme viděli, že nebudeme mít možnost nabíjet a chtěli jsme pořídit videa. Potřebovali jsme být nějakým způsobem na mobilu, potřebovali jsme pohánět, potřebovali jsme navigaci, čelovky, světlo na kole a pak jsme měli, co jsme ještě nějak fotila. Dobíli jsme mobil, že? A ještě kdyby se nám náhodou vybylo, vlastně ten způsob toho sledování toho závodu je skrze satelit, skrze satelitní zařízení. Kdyby se nám vybylo to zařízení satelitní, tak jsme schopni si ho vlastně nabít, ty baterky dovnitř. Takže to všechno šlo z předního náboje. Takže a výplet končí vlastně ve středu v předním kole v dynamu. Jo, je to alternátor, ale jo. Se z alternátoru jde vidlicí drát, který jde do té brašny, která je na tom rámu nahoře položená. A v tom jsou už ty systémy, které nám umožňují tu... Takže jste koupili alternátor, nechali jste přeplést přední kola a tak jste jezdili. Jo, celkově ty kola jsou přidělaný úplně celý. Jo. A nabíjeli jste si teda tuškový nebo mikrotuškový baterky, které jste pak měnili v ostatní zařízení. Tady i do toho to je nejjednodušší a vlastně zbytek nějakých těch zařízení, který nejde... Tak dobíjíš napřímo? Vlastně vyndat ty baterky, tak dobíjíme skrze. Třeba do GPSky, vloženě takovýhle absolutně nejjednodušší systém, který mohl být. Který jenom prostě zredukoval ten proud, co z toho šel. Jenom z toho udělal stejnosměrný proud. Jakákoliv ochrana tam není, takže jsme prostě si museli hlídat ujet nějakých 40 km, pak se začaly hrozně přehrývat ty baterie. A když jsme to takhle nabili za těch 40 km, tak další den v GPSce to fungovalo. Takže jste neustále něco nabíjeli, tak typuji. Nemuseli jsme nabíjet celý den. Když jsme nabíjeli třeba jenom 80 kiláků, takže vlastně polovinu. Nenabíjeli jsme v dlouhých kopcích. Vesměs, když se to vezme jako z fyzikálního výpočtu na té trati, z hlediska odporu toho dynama nebo alternátoru, z toho jako předního náboje vůči jiným předním nábojům, by to vycházelo tak, že na těch 8000 km najdeme o 200 km víc. Což mě nezní tak moc. Což, takhle, je to šílený hlediska toho výdeje. Je to vlastně jako jeden den na 48 dnech, což není tak strašný. Ale tam to ještě bylo tak, že my jsme na spoustě místech to neměli zapnutý, takže nás to nespomalovalo. A na takových těch dlouhých rovinách, nebo když jedeš z mírného kopce, tak vlastně ti už nestačí převody, takže ti úplně jedno, vlastně ti to jako nebrzdí. To znají majitelé elektroaut, rekuperace, přízdě z kopce, oni nevidí ohrožení, oni vidí dobíjení. Jo. No a další věc byla, že my jsme fakt jako neměli kde to nabít ty věci. A my bychom museli kvůli tomu, aby jsme byli schopni ty jízdy a mít to nabitý. My bychom stejně ztratili strašného času hledáním místa, kde bychom to mohli nabít.
Nemůžeš zastavit, podle pravidel nemůžeš zastavit u baráku a poprosit lidi a prostě píchnout si k němu mobil. A nehledě na to, že abys to mohl udělat, tak bys musel čekat, než se ti to nabije. Takže my jsme třeba 11. den jsme poprvé se dostali do motelu. Poprvé jsme byli schopni se jako umýt a vyspat. To je vlastně 11. den, bylo to 2000 km. To je celý tyhle 2000 km. Jsme vlastně nemuseli řešit vůbec nic, co se týká toho. Byli jste plně soběstační po všech stranách. A nemuseli bychom to řešit ani následně, ale tak samozřejmě, když člověk jako někde, kde to může dobít, tak to dobije, aby to pak nemuselo řešit za tu jízdy. Předtím jako získá zase nějaký čas z hlediska toho závodu, ale co se týče té nezávislosti, tak fakt to stačilo k tomu, aby jsme byli nezávislí. Ale měli jsme tyhle ty systémy, které vlastně nebrali žádnou, které neměly žádnou ochranu, takže nebrali jako nám žádnou tu energii. Jo, jo, rozumím, rozumím. Gripy. Gripy na řídítkách. To je jaková věc, která se na delší trati se sakra projeví. Když jsme vzali jenom pěnový gripy, které jsou dobrý do nějakého počtu kilometrů, pak už začne člověk trpět těma otřesama. A začnou odcházet nervy na rukou. Takže jsme museli přejít na tyhle ty ergo gripy, které mají prostě velkou plochu na tu ruku, může tomu člověk mít rohy. Zkoušeli jsme rohy, které nebyly z nějaký gumy, z nějakého kompozitu. Ale když byly kovový, tak stejně ty vibrace jakoby šly do těch rukou stále a neřešilo to nic. Takže to je další věc, kterou musíme už řešit a nejsem dneska už, když chytneme špatný řidítka nebo něco do rukou. Tak hned to tělo říká, ne. Toto nechci. Tyhle ty jsou perfektní, protože vlastně ten roh je celý z gumy. A je to celý jenom guma, takže to, i ten roh je odpružený. Ve chvíli, kdy člověk má jako grip a pak má ten kovový roh a chytne ten kovový roh, který je napojený přímo na ty kovový řídítka, tak má vlastně všechny tam ty rázy jdou do toho, když to tady je to vlastně zredukovaný tím, že je to jenom guma. A já se mám prostě pozici rukou takhle, pozici rukou takhle, pozici rukou, že si můžu lehnout. Držet, pozici rukou, kdy ležím, jsem na nějakém klidném úseku, můžu si prostě těma rukama dělat, co chci, můžu nechat odpočinat. A tohle se nám moc osvědčilo a mě upřímně třeba ta hrazda chybí i v Čechách. Spoustu lidí mi říká, že, jakoby, že to není úplně pro české podmínky, samozřejmě ta Amerika je na to lepší. Tam prostě můžeš na některých cestách na 100 km zalehnout a jet a neřešit vůbec nic. Ale mě i tady v Čechách, i dokonce v jízdě po Praze ta hrazda chybí a na tom kole ji mívám, protože, protože prostě kdykoliv je možnost, tak to tělo šlape jinak a je to druh odpočinku. Bavíme se o otřesech, nemáš odpruženou ani jednu vidlici. To je karbon, celý kolo je karbonový nebo jenom přední vidlice je karbonová? Celý kolo je karbonový. Komponenty už neřešíme, tam se nám jde o to, aby jsme to nezlomili někde. Ale ten karbonový rám, když je úplně celý z karbonu, když ta vidlice má karbonový krk, tak se v tom pohltí spousta vibrací, je to třeba o kilo lehčí, než kdyby to kolo bylo odpružené. Navíc tady u toho modelu je tady elastomer, který dovoluje té sedlovce nějaký pohyb, nějakých pár milimetrů, což je další věc, která je hrozně poznat a takhle na dlouhý trati. Člověk ocení, kdy ta únava zase jako se oddaluje tím, člověk jako není tak vydrncaný z toho. Další brašny tam máme, to jsou jo. Asi nějaký na jídlo, na něco, co chceš mít při ruce. Po ruce je prostě svačina, je tam GoPro kamera, aby jsme mohli dělat ty závěry a vůbec neslízat z kola. Vlastně celý ten pohyb toho je udělaný, že i když jdeš pomalu, tak furt jedeš, ale jakmile zastavuješ, tak ztrácíš čas. Takže chvíli, kdy zastavíš. Radši pomalu šlapat, ale furt. Vždycky. I třeba jako teďka jet na sílu, teď jet bomby a pak si dát 20 minut pauzu a zase bomby, ne, to dlouhodobě nefunguje. Nejlepší je co nejdýl se hýbat. Jako... A ještě i při šlapání. Těžší převod a silou, nebo naopak frekvence? Klasická silniční cyklistika, prostě držet vyšší frekvenci a radši volnější převod. Myslíme tak něco mezi. No, to je zase asi dost specifická věc, kterou si každý jako zvolí podle toho, jak pro něj je to. Některé terény vybízejí spíš jako nějaký tomu druhou šlapání, ale... A stoupáte ze sedla, nebo spíš jako změníte pozici a zůstáváte jo, sedět? Jo, stoupáme ze sedla. Přidáte všechno možné, prostě? To už pak prostě nejde. Jo, ale když se
prostě dlouhý úsek, rovina, nabízí se to, člověk si lehne a jede prostě sílu, protože to krásně jede, když jsou naopak vysoký kopce, tak ta síla jako nejde udržet dlouho, takže naopak se člověk uchýlí k té frekvenci, takže ono se to tak jako podle toho terénu mění. Jinak kvůli tomu, aby jsme nezastavovali, ale aby jsme mohli něco pořídit, tak tam právě v tom předním pytlíčku máme GoPro. Ten pytlíček je schválně udělaný, takže já vlastně jednou rukou vezmu tu šňůrku, jednou rukou vezmu to GoPro si dávám do pusy. Já už máte vlastně z tiskárny vytištěný, že speciální bazbek na zkousnutí. Tisknu si to, jedním okem koukám, co natáčím, protože mi vadí vlastně ta představa toho mít na helmě ještě jako GoPro. A když ho tam nemáš celý den, tak ho musíš sundávat, nandávat, je to další vlastně jako věc, kterou neuděláš v tom závodě. A takhle jsem schopná vidět, co natáčím. A vlastně sleduji jedním okem tu kameru a druhým okem to kamion. Co jako zaměstnání pro hlavu? Poslouchali jste muziku, audioknihy nebo ne? Prostě co s hlavou? Hudbu neposloucháme, i když už občas o tom přemýšlíme. Nejhorší je, když se dostane do hlavy nějaká písnička. Největší zábava je říct si tomu druhému. A jinak člověk jako přemítá o všem možném. A je docela vtipný, že jako takový ty fakt pekelný písničky, většinou tyhle ty závodníci jako mají stejný. Jo, že prostě... Co jsou největší pekla, ať to dáme do hlavy, no, někomu nás bude poslouchat, jako bude to proklínat v každém kopci. Největší hit tohohle toho je samozřejmě Mrdáme v hlavě v Muchově. Jasně, jasně. Takže prostě nám kolikrát jako fakt doslova mrdá v hlavě. No a... Mucha se dostává jako punkerka do všech oborů, prosakuje všem směry. Jo, ať je to bikepacking, ať je to nějaký adventure, prostě mucha tam je. A co dál? Ještě dvě, tři písničky, dejte. Jinak, no a pak jsou takový ty hrůzy, co se ti dostanou do hlavy. Takový ty prostě, hitovky, takový ty, který fakt nechceš. A to ani nemůžu vyslovit. To se úplně děsí, kolik slok. Jako to bych si jako mohla zamyslet na tím. Od Hanky Zagorové a Michala Davida. Jo, a teď si na tím zamyslíš a teď to řekneš ten název a od té doby ti to pojede v hlavě ještě do zítra, jo? Takže to radši vůbec nebudem řešit. Jinak... Ano, Adame, já ti pomůžu pro srdce. Takže ty chvíle, když člověk jako najednou nemyslí na nic, prostě jenom jede a běží tak krajinou kolo. Jsou sladké. Ale i tuhle jsem byla na přednášce ve škole a tam mi bylo řečeno, že ještě nikdo nepřišel s návodem, jako jak se dostat do toho pocitu, do toho flow, kdy vlastně fakt jako vypneš a to. Tak já si myslím, pokud vás baví kolo, tak tohle je ten návod. Tohle to je to, co máte jako dělat. Já myslím, že to funguje i běhání. Běhání delší trať taky. Polární pochod, to znáte se velmi dobře, tam taky po pár dnech, to prostě do člověka. I když nevím, vy závodíte, takže tam taky nevím, jak to funguje. Musíš furt jako ty nohy, to tělo je trošku jako... Samozřejmě, dostaneš se tam do toho. Na tom kole jsem schopná se dostat jako velmi rychle. Ten pohyb je cyklický, ten pohyb je jednoduchý, ten pohyb je rychlej. Takže jakoby neřešíš spoustukrát, jako neřešíš nějaký jako vedlejší psychický, takový to jsem pomalej nebo tak, to kole kolikrát není. Podél návraž na nářadí, že by, co? No, určitě v rámu nejlepší mít tu nejtěžší věc vždycky, aby to uložení bylo prostě tak nějak rozložené. Takže tam nářadí, tady zase věci, pro které můžu šáhnout za jízdy, takže si tam dávám třeba sluneční brýle. Koukám dolů, nášlapný gripy, nemáte potřebu někdy během té jízdy jakoby tlačit jinou částí chodidla? Neštve vás, že tlačíte pořád, vlastně šlapete stejnou částí nohy? Ne, není to problém. Je hodně důležitý si nastavit to místo na té noze, kde bude mít člověk prostě ten pedál, a pak už, když je to správně, tak to nevadí. Když je správná tvrdost podrážky, to je dost důležitá věc. Když člověk si třeba vezme měkčí botu, aby mohl třeba něco vytlačit, tak pak zjistí, že ten pedál se mu obtiskne do nártu. A to je peklo asi potom. To je jasný. Ale jinak jako... z hlediska nějakého zdraví jízdy, ty bys neměl jako tu nohu dávat jinak, než jak je prostě správná ta poloha. Protože to, že někdo jako šlape po patách,
Já si jako odpočnu na táhne zabením. Po špičkách a různě jako vytočený ty nohy, to jako si myslím, že je lepší, kdyby na tom kole nejel. Dobře, dobře. Přesmykáč, něco k němu speciálního? Dneska je hit jet na jeden převodník vepředu, my nejsme schopni toho, protože potom po těch několika dnech té námahy už prostě potřebujeme ten rozsah mít obrovský. A s tím jedným převodníkem to pro nás není dostatečný, potřebujeme mít těžký převod na těch rovinkách, na těch sjezdech dlouhých, kde si prostě přišlápneme. A zároveň potřebujeme ten lehoučký do těch kopců, kdy už prostě ty nohy jeden den v pohodě utáhneš to prostě. Dáš do toho větší sílu, ale pak už se potřebuje šetřit a potřebuje šetřit to kolo, aby vydrželo jet 4000 km, když víš, že tam nebyl jediný cykloservis. Potřebuje šetřit sebe. Přehazovačka a kolečka vzadu? No, zase máme 11 rychlostní, aby jsme měli nějaký rozsah, aby jsme měli nějaký poměr toho váhy, nějaký odolnosti. Vypadá to, že to největší na zadním kole má víc zubů než tvůj talíř. Je to tak? No. Teďkon myslím, že mám nastavený 42 vepředu mám 28. Markéta voví menší převodníky, jak je menší, má kratší kliky, tak minimálně o dva zuby vozí menší než je. Přehazovat jste něco? Jestli na ní je něco speciálního nutného? Servis. Takhle, my jakoby to kolo, jako takový, takhle se nekoupí. Takhle se dá koupit jenom ten rám. My na tom kole máme úplně všechno přeskládané. Ty kola jsou prostě udělané tak, aby vydržely. Ty náboje jsou takové, aby prostě vydržely tu zátěž. To řazení prostě máme vyzkoušené, že nám to vydrží, že to všechno funguje, že se nám nezavzdušnou brzdy a takovéhle věci a jaký se tam člověk na to dá. Takže opravdu za každým segmentem, co máte na kole, je prostě výzkum osobní. Řetěz, jo, jaký dráty, úplně, jako úplně fakt všechno, jaký šroubeček, kde se bude podlepovat, aby když pojedu 20 dní po tom terénu, kde to bude drncat, aby mi prostě neupadla přehazovačka, tak to všechno je vymyšlené. Jo. A já si říkám, že se snažím takhle z vás jako vysosávat informace, které ale uplatní člověk, který si vyjede na 3 dny na vandr po Čechách. Ale i tak jsou věci, které dokážou zprotivit jednodenní 80 km výšku. Prostě jako, že, takže už jenom třeba i to, jak jsme se bavili o tom o rozložení hmotnosti zavazadel, ať jsou co nejvíc v ose, ať jsou prostě nejtěžší věci v rámu, si myslím, že pro x lidí může být velmi cená důležitá informace, podepřená vašimi bolavými 8000 km. No, my jdeme spíš takovou tou cestou toho minimalismu a tohleto, takhle jak je to usazený, tak už je spíš cesta toho komfortu, pro tu Ameriku. Pokud by člověk prostě chtěl, jo, je tam stán, luxusní spaní, který mi stačí do vedra, do zimy, jediný, co by se ještě teoreticky teda jako dalo přidat, kdyby si člověk chtěl nějakým způsobem užít, tak si tam někam hodí nějaký malý vařič. Ale jinak jakoby z mýho pohledu není důvod, abych na tom kole měla něco víc. Vy jste si narazili vůbec? My jsme neměli vodu. Že se ní nebude. Takže suchý věci, tyčinky, prostě hrozový cukr, co já vím. A hlavně jsme věděli, sušený že věci. Na té trati ty místa, kde budeme dokupovat ty zásoby, budou dost omezený. Že to většinou se omezí na nějaký benzínový stanice. Takže pizza, hamburger. Fakt jste jeli 8000 km na toto. No, jako počkej, ten hamburger, to je jako vrchol ty pyramidy. Jo, někdo mohl pod tím. Uprostřed Nevady, když kelímek z mrzliny, jediné, co měli. A je samozřejmě takový ten, jako ten hamburger, ten z masa. Není z masa, tak ten samozřejmě jako je níž v té pyramidě, ale furt je dost vysoko vůči některým jiným věcem. Si uprostřed Nevady, když jsme dojeli k nějaký civilizaci, tak to vypadalo třeba tak, že to byl jeden barák, který byl benzínová stanice, zároveň prostě bistro, sámoška a nějaký motel. Takže jsme byli rádi, když jsme tam koupili mražený hot dogový bulky, nějaký sejra. Když tam bylo třeba jabko, tak si člověk jako pít, jo. Nedej bože banán a prostě jako tyčinky. Dal si tam člověk toho hamburgera domácího a jel dál. No. Někdy nebyl ani výběr tyčinek. No. To tady jako naše
naše vietnamské sámošky, no to je poklad. Samozřejmě tyčinky čokoládový, takže pak člověk nám trošku otevřel balení a musel to jako vypít. Ta strava byla hlavní důvod k tomu, proč jsme se vlastně tak moc zakyselovali. No to je právě to, takovéhle věci bych čekal, právě počítání kalorií, počítání skladby všeho. To by s náma musel jít někdo, kdo by nám vařil. To by muselo být tak, že by fakt jako člověk měl to doprovodné auto v tu chvíli, kdy si to jako může vymyslet. V tu chvíli, kdy jsi ale jakoby závislý na tom, co tam bude, tak ty si z toho, co tam je, vybereš to nejlepší. A jako nic jiného ti ta situace neumožní udělat, takže nemáš možnost. Sedlo, to je tortura pro spoustu lidí. Sedlo je prostě odvozený od nějaký stavby těla. Prostě jak jsou vzdálený sedací kosti, tak se určuje šířka sedla. A pak už si každý jako zvolí podle toho, co mu vyhovuje. Tvrdost. Prostě. Co náklon sedla? Myslím jako dopředu, dozadu? U nás skoro, když vezme tu hrazdu, tak si dáváme špičku trošku níž. Teď koukám, že to nemám, tak jak to vysil, ale nějaký 3 mm minimálně níž sedla, špička sedla, než ten zad. A nekloužíš dolů? Jsi zapřený v pedálech. Představec, to je taky věc, asi tím pádem, fakt jako ta vzdálenost jakoby od zadku k tomu chycení, ta po pár kilometrech hraje velkou roli. Jak počítáte kolo pro sebe? Existují online platformy, kde si změříš různý vzdálenosti jako na tvém těle. Jak moc dlouhá je tvoje třeba stehní kost a tak. A ono ti to vypočte, v jakém rozsahu a rozmezí bys měl být. A ty si pak vezmeš ten plán toho kola a on ti to jinak vypočítá jiný posed na horský kolo, jinak na silniční kolo. A ty pak vezmeš ten plán a ten si jakoby trošku ještě jako doladíš k sobě. Ono ti to dá nějaký mezní hodnoty, za který bys neměl jít a v těch se pak držíš. A takový pak už jako dolaďování je to, že už teďka máme všechno změřený, takže my dostaneme kolo a fakt si to všechno prostě na milimetr nastavíme tak, jak jsme to měli. Už to je prostě pro vás správně, že jo? Ale takový ty základy, jako že mi prostě pedál jde do nějakého tady takhle do nějaký ositý nohy a ve chvíli, kdy mám pedály do roviny srovnaný, tak mi vlastně předek kolena jde přímo do středu toho pedálu a nejde mi koleno víc dopředu, protože pak by mi vlastně odcházel tady ten, tady vlastně by začalo bolet to koleno. Řeším, aby se mi nevybočovaly ty nohy a to vlastně určuje tu vzdálenost i toho, jak mám to sedlo na té sedlovce, jestli mám offset, jestli nemám offset. Podle toho, aby mi ty kolena prostě šly správně. A vzdálenost těch řídítek, tak to už je prostě i ta výška. Výška řídítek, vesměs je dobrý to mít, že řídítka jsou zároveň se sedlem. Tam je hodně vysoký, takže to má prostě řídítka níž. Ale zároveň tu hrazdu má vejš, protože by už nebyl schopný se krčit, takže tam to má nastavený, to já dělat nemusím takovýhle věci. A co výška? No. Promiň, pojď. Jo, vlastně tak nevím, co bych tomu řekla. Vzdálenost, když sedím a mám propnutou nohu a mám šlapátko ve spodní úvrati, jak to má správně být? Jak to má tady? O tom se vede taky spousta... Tu nohu jsem schopná propnout, ale když šlapu, tak mě to nenutí propnout. Když koukáš na někoho zezadu a má moc vysoko sedlo, tak vidíš, že se hejbe v bocích. Že se vlastně musí natahovat za tou nohou, aby jako došáhl na ten pedál. Tak to ne. Ale zároveň ta noha by měla jít jakoby co nejvíc k tomuhle tomu, abys byl stabilní v těch bocích, ale abys využil to, že čím víš máš sedlo, tím jako líp se jede. Když budeš mít sedlo extrémně nízko, tak budeš šlapat jenom stehnem. Takže najít si ten poměr, no. Je to, zase se to jako dá změřit. A pak si to doladit k sobě, už je chtěl. Já vám díky moc za tenhle hovor, který musí skončit zákonitě touto otázkou. Jak dlouho jste se po tom závodě dávali dohromady? No, tady bylo dobrý, že jsme ještě pár dní po dojezdu čekali na odlet, že jsme se stihli trošku dát dohromady. Protože když jsme 2 roky předtím rychle z cíle pospíchali na let a připočítal se k tomu ještě ten časový posun, tak jsme vyloženě 3 dny nebyli schopni ničeho, když jsme prostě odjeli na chatu, dali si tam jídlo,
zavřeli se tam a jako spali. A jediné, co nás probralo, bylo potřeba jako na záchod na jízce. A 3 dny jsme jako nebyli schopni vybočit z tohohle. A je to pak jako minimálně jako měsíc. Když člověk cítí, že to není ono, že není schopný 8 hodin denně pracovat. A když se postupně to tělo jako dává do pohody. Co jíte na regeneraci? Co nám celou dobu chybělo na té trati, takže co nejvíc zeleniny, takový ty jako základní potraviny, vlastně to, co si uvaříš doma, ale nemáš možnost to udělat na té trati, takže prostě třeba steak se zeleninou, no, jako božský. Božská mama. Vlastně zeleniny není nikdy dost jako po návratu a zeleniny a bílkoviny. No. Ale síla je, že vlastně my se, tento hovor fakt je zaměřený na výbavu, na zkušenosti, nebavíme se o příbězích, o zážitcích. A ta vaše svatební cesta byla fakt taková čočka, že vlastně to je celý takové relativně ponuré atmosféře. Není jako srandičky, fórky, chacha, bujary, prostě byla to fakt totálně věc na dřeň. Jako, chvílema to bylo tak spíš, tak vyloženě jako přežívání. Já budu se něčeho vdivit, pro Bůh přejet si celý Spojený státy jako ostrov ze západu na východ, že jo? Ze západu na východ. Z východu na západ. Ono totiž fouká ze západu, víš. Takže aby to bylo proti větru. Jo, to je ale zvláštní, co to je za člověk, kdo to vymyslí něco takového. Ne, upřímně, jako je mi líto, že o tom mluvíme ponuře. Na chvíli, když takhle vzpomínáme, tak jako ve mně ty vzpomínky jsou pozitivní. Ale a já rozumím tomu, jaká to je krása. Já rozumím té nádheře tohoto závodu, tomu já rozumím. Já z vás nechci dělat vůbec blázně, já tomu rozumím, proč je to krásný tam jet. Proč je krásný to absolvovat a proč je krásný na to vzpomínat, jo? Já vás obdivuju, že jste to dokázali, to je opravdu jako obrovský výkon. Jenom pro zajímavost, kolik lidí to dojelo? No letos, nebo teda loni to dojeli 3 lidi. Z toho byste 2. A kolik lidí to tak dojelo vůbec? Jako... Historicky, jako 10 nás nebude. Už jel třetí ročník. Myslíš? Já myslím, že jo. První ročník. Dojelo pár lidí. Já si myslím si, že to bylo okolo 6 lidí. A můžu poslední věc, když to byla ta svatební cesta, 8000 km na kole, má člověk chuť na sex? Určitě, může to vydržet před 48 dní. Adam to měl jako, že je to svatební cesta, takže každý ten den prostě mi pak vynahradíš. Tý svatební cesty. Splátkový kalendář. A já jsem měla hrozný problém, protože on dorazil do cíle a máš to hloupý opálení z té helmy. No. A Adam se nikdy tak moc neopálil jako tady a nikdy tak moc nezhubnul jako tady. Mm-hmm. A on prostě nejenom, že nevypadal jako on, ale vypadal jako můj úplně jinak vypadající kamarád. A já jsem s tím měla jako psychický problém. Já jsem jako věděla, že to je on, protože jsem jela s ním, tak jsem si říkala, to jako není možné, ale vlastně jakoby v tu chvíli to nebylo úplně jako, že bych si to užívala s Adamem, jo, to je ale obtížná věc, já tomu rozumím, jo. To je těžký. Takže ty první dny to úplně nešlo a naštěstí to netrvalo. A na chatě už se to pak v rámci rekonvalescence dalo do pořádku, jo. Ono to většinou trvá jako fakt chvíli, než to člověk nabere zpátky. Ale opět ty propadlý tváře, všechno, no prostě je to nějak fakt špatný. Ta váha jde stejně rychle nahoru jako do. Jo. Tak já vám moc děkuju, těším se, že spolu brzo natočíme nějaký povídání taky o těch historkách a o těch příbězích, co se staly. A na plány se teďka, mám se ptát na plány? Na plány? No teďka byly velký plány. My jsme měli v plánu letos Švýcarsko a Kyrgyzstán. Uh-huh. A postupně se všechno zrušilo. Takže Kyrgyzstán se zrušil minulý týden. Takže teďka aktuálně jako se jako přemýšlíme roupama co. Uh-huh. A víme, že jako Kyrgyzstán bude za rok. My tomu věříme, že tady ta situace jako, že se to jako uklidní celý, že to vlastně jako, že tak jako vyvané. Trénujete, cvičíte, máte tréninkový nějaký program, že? No tak jaro bylo takový, že jsme si chtěli stejně trošku odpočinout, tak je dávala dohromady koleno. Uh-huh. Po plastice vazu.
A teď začínáme najíždět do toho, že začátek podzimu by se rozjel a máme jako vidinu toho, že v únoru bychom mohli někam vyrazit, ale jestli to bude. No, ale myslím tréninkový plán, jakože já nevím, 50 km denně, nebo nějaký pravidelný porce, dvoufázový trénink, tréninkový něco? Plán je co nejvíc dvoufázových tréninků, proložených hodně dobrým spánkem, a tak, aby to vedlo k tomu, aby jsme byli co nejvíc nabombený a měli rychlost i sílu v nohách. Takový je tréninkový plán, samozřejmě. Samozřejmě člověk míní, že jo, realita mění, takže já jezdím každý den v práci a snažím se si tu práci nějak jako tak jako udělat, aby to vlastně bylo jako to ono, ale ne vždycky to jde 100%. Ale jako my trénujeme úplně stejně, jako by se nic nedělo, a když to vezmu takhle. Já si říkám, že jako za rok se vlastně jakoby ukáže, jestli vlastně to nebylo pro nás plus v tom směru, že jsme měli možnost se jako zastavit, odpočinout si a jako najet prostě vloženě ten trénink jako jiným způsobem. S Adamem Ondrou jsem si povídal, že měla být olympiáda v Tokiu posunutá o rok, tak jsem si říkal, ten bude právě naladěná forma. Podobně jak vy, ne, to je super, mám ještě rok čas, abych to ještě vyladil. A úplně v tom naopak, viděl to dobrý, jako vidět to pozitivně. Napadla mě jedna věc, téma, které jsme, nebo jsem pominul, medicína, medicíny, mastičky, vitamíny, něco prostě na ta základní doplnění, zachránění, puchýře, zadek bolavý, já nevím co všechno, řekněte. Mastičky, já bych začala mazivem na řetěz, protože koluje vždycky na prvním místě. Ano. Nemažeme klasickým mazivem na bázi ropy, mažeme voskem. Takže vlastně řetěz se maže tím způsobem, že je úplně vyčištěný, namaže se, nechá se to tam zaschnout, ten vosk. Pak se to namaže ještě jednou a jak se to úplně jako vlastně udělá to takový filmík, na který už nejde ta nečistota a všechny tyhle věci. A i když vezmu to tělo, tak já chci co nejvíc vlastně jakoby udržovat některé partie těla v čistotě, aby se ten špatný scénář ani nestal. A ve chvíli, kdy se stane, tak prostě my vlastně mažeme úplně jako takovýma základníma věcma, nežádný jako mastičky, když třeba mluvím jako o tom sedle, o tom zadku, tak ne o tom, co podporuje hojení, protože to je jako vlastně ještě víc jako zduří tu oblast a tak, a spíš něco jako na bázi jenom jednoduchýho vosku. Klidně řekněte, co to je, no. Asi 60 korun taková tubička, je to dostupný úplně všude a jednoduchý. Čím mě napadla jiná věc, jo, puchyře na noze, tak to se nám moc nestává, ale když se to stane, tak to prošívám. Jasně, propíchnout, protáhnout, nechat tam, ať to vyschne. Ono se to odvodní, prostě se to zpátky, takže to není problém. Jo, a co se týče regenerace, vlastně používáme mastičky z Finska, které nám byly doporučeny. Je to Ice Power a Artrogel. Nejdou moc dobře sehnat, já doufám, že už jako dokážu některým lidem, kterým to občas jako seženu, že už jim jako dokážu toho sehnat i víc. A jsou to vlastně mastičky, které právě pomáhají jak na klouby, tak na svaly. A jsou jak chladící, tak hřejivý. A vlastně s tím, že my už, když jsme to vůbec nepoužívali, ale třeba takhle v závodě, si prostě každý den večer namažem nohy, protože víme, že nám to obrovsky pomůže. Že je to něco jako taková jako kompaktní masáž pro nás. Skvěle. Díky moc, děkuju. Hodně štěstí. Taky děkujem. Zdraví. Taky děkujem. Čau. Život, fajn Zlín.